Tak do ruky, tak? Dobré. Jo? Tak. Tam. Tak, výborně, zapětej kroplíky. Dobré, oni ještě na začátek průvodu. Tady mám náhrdelník. Kde jsou ty vávre? Vávre. 3, 4. Nesem má ženu, na oleji smaženu, octem si rodí. Paso.
Vařena se zapálí, tak ona první uhoří, to je první smrt zimy. Potom ji hodíme do vody, ona se utopí, to je druhá. Potom, kdo má kameně, může utíkat po břehu a házat po ní, to je ukamenování, to je třetí smrt. A nakonec, když ji superborci vytáhnou a hodí se na strom, tak ten větr zbytky její duše rozfouká na všechny světové strany a věří se, že už neoživne. Takže čtvrnásobná smrt, takzvaná dokonalá. Prosím, měl ty kamenonosiče kusy dát, tam ještě nás do hlavy. Prosím vás, běda tomu, kdo hodí kameň a trefí mě nebo kameru. No, tak hlavně, aby netrefil kameru. Tak a teď všetci udělejte tam dva kroky. Hančo, máš nejvyšší kameň. Ten má kameň a jde pět kroků tam. S kameněma běžte tam. To spraví, že všichni zapalují ty noviny. Není to mladá fronta, doufám. Není. Kraje svatého Bartoška. Je to tak to. To bylo to. Zbýváme. Donesli jsme mazenu na olejí smaženu. Co nejde, to drž. Krásná, jistý husí pásla, pásla jsem jich pod dubem, z mlinářový Jakubem. Otočte, ať to hřeje na druhou stranu. Zatím hřeje na noviny. Dívej, jo, ty jdou tnář. Pojď trošku dížej. Dáči. Už to hřeje. Do vody mají mařena, ne, strýc? Ještě ne. Ještě ne, no žádném případě. Ne, ještě drž. To moc nadupane. Přinesli jsme mařenu. Vlastně měl si trošku benzínu z toho svého auta. Olejí smaženu, s octem si kulu, z mlinářovu mikulu. Ach ty mařo krásná, kde jsi husí pásla, pásla jsem jich pod dubem, s mlinářovým Jakubem. Ale vyzní potom ještě něco zbylo. Jožko, spadly ti křapky. A vyzní potom ještě něco zbylo. Hej! Jo, už to je. On to rozkoukal, já jsem to zhasl. Tebe se poslali z hradiště. Jo, už to. Zamávaj si mu, jestli by nechytla luk. No dobré, už bych to tam jo, chytla. Dobré. Jsou dobrý nápad, ale. Jsou léta praxe, už říká. Jo, to je dobré, Jožo, ale. Já ministranta, ne? To je super. Možná stačí jenom dvakrát otočit tohle. Dobré, stačí, stačí. No jo, už tam hodil. Ty psaníčka musí já zhořet. Když se tak odplaví, já to přežiju. Ruším do vody, já tohle to nebude. Pojďme to už do vody. Už tady nic nezostane. Pojď. Počkej, osmej dál, jdeme dál, rychle, jdeme dál.
Dívej, to jde rychlo ta voda.